Přibližně 30 seniorů se v sobotu 15. října přišlo pobavit do kulturního domu v Keblicích. Obec pro ně připravila zábavné odpoledne s dobrým jídlem a živou hudbou. Setkáváme se vždycky v říjnu, máme malý dárečky pro ně, občerstvení, bude řízek se salátem a každý dostane lísteček, když dostává zadarmo pivo, víno, kávu, čaj, kdo si co přeje, máme chlebíček, dortíček, dostanou ovoce na stoly. Každý na památku dostane hrneček s kapličkou a kdo má rád víno, ne hrneček, tak si dá víno. Myslím, že se dobře pobavíme, že budeme tančit, takže to bude zábava. Hraje nám jako vždycky Helenka s Tomášem, hrajou nám právě dechovky, hraje nám i moderní muziku, takže se hodně pobavíme a jsou bezvadný. Vždycky na tato setkání pozýváme. Akce pro seniory v Keblicích pořádají pravidelně, což starší ročníky oceňují. My jsme místní, jsme po několikáté a líbí se nám moc. Moc se nám líbí, vesnice to pro nás dělá moc hezky. A dělá nejen tady to, ale dělá i zájezdy. Byli jsme na, jak se to jmenuje, Malendou a bylo to parádní. Na Křivoklátě, na Karlštejně. Vlastně projíždíme celou republiku. Kterou jsme projížděli před 50 lety sami. Další akce, která je tentokrát určena úplně všem, pořádají v Keblicích už tuto sobotu 22. října. Obec tentokrát stylově oslaví Halloween. Začne se v 18 hodin u hřiště s Teskou odvahy. Obec vyzývá všechny, aby na akci dorazili v maskách a kostýmech, protože tři nejstrašidelnější strašidla získají krásné ceny. Vyhlášení masek proběhne na diskotéce, která začíná v 19 hodin v kulturním domě. Děkujeme Luďkovi Olahovi, jako vždycky, za přípravu stolu u brusu, pak nám přivezl dortíčky, chlebíčky. Pak děkujeme ještě paní starostce, panu Oldovi Sotnerovi a mně, že jsme to tady takhle hezky připravili. Ještě Martině Kyselijový, ta nám tady taky pomáhala.